na 256, aby fungovaly pro mody. A aktuální, který jsou. Ty vole, já to ani nestáhnu. červenec a červenec srpen by měl být nový pro mody verze 260. Já jsem zpět. Jo. Který by měli mít v sobě předělaný Brno, třeba. Viděl jsem akurát dneska nějaké video o tom. Všetko je připravené, můžeme jít. Ty vole, to čo má za motor tento kamion? To musíme stíšiť. Uči. Jo, pivo, já nevím, je teda... Vlastně ty tam máš ten profil jeden, viď? No, já na něm budem jazdiť a potom toto, lebo já... A ty to na nic jiného vlastně potřebovat nebudeš, viď? Nie, vlastně... já to budem iba keď tak na mulťak a tak. No, já si myslím, že teďko mi to tak nějak došlo, že jako... Jste zpátky? Jo, jo. Ale nestáhnu to, bo máj přetížené servery. Jo, zas. Až tak? Jo. Odbočte doľava. Až nebo tak? Jestli mě to nutí, abych tady čměl vždycky na každou novou stránku, na novou reklamu, abych to mohl stáhnout. A už odbočte doľava. Do. Pokos, toto je taký nezvyk. To velkou kravou jazdiť. A to musím dát do ATS MP, viď? Do modu. Ne, normálně do modu. Připravte se odbočit vpravo. Jo, ale pak budu... American Contract Simulator mod. Odbočte doprava. Neskládej nic. Prosím tě. Jak neskládej nic? Je to hra hučí. To se nijak neřeší. OK. Rozumíš, jako u ETSek. Nenapoješ to žádný mod konfigurátor, nic. Tam to iba dáš do tých modov a to ty samé. No ne, já jsem právě myslel, jestli nádu nemám teda aspoň pusit s tím single a uložit to jakože single s tímhle tím, víš. Ale když to nebudím pasovat. Chodte rovno. Tyhle, 116 MB stavu čtvrt hodiny. Já jsem včera 1,4 giga ťahoval pol hodinu, jako nechápem. Jo, protože ono to běželo maximálně 2 megabity, viď? Ale to byla ta to MHA bylo. Pro, tuším. No, a ono to běhlo nějak kolem 2 megabitů. No, asi všetci stěhovali včera. Odbočte doľava. Pivo pouští stream, jo. Taký nezvyk s touto veľkou krávou jazdiť. Aha, tu sú iné rýchlosti ako v ETS-kách, OK. Držte sa vpravo a potom odpočte. No hlavne môžeš jet 75 mil de facto, jo. Furt ješ na plno. Ale ja som si... Hej, ale ja som si debil nastavil, jak sa to volá. Díky, Lord. No. Ja som si nastavil na kilometre, vieš? No, to je tu jedne. Počkaj, nie, na mile to mám. Hej, ne, na no, kilometre. No, to je v pořádku. No, ja som si to radšej chcem nechal na mile, ale to je jedno. To ono, ako tam si nesmíš prekročiť nejakých 125 kilometrů. Hej. Ale práve proto je to lepší v tých mílích. Protože vlastně to vytáhneš na pět, jenže takhle, ona ta maximálka většinou na těch trakách je maximálně 80 mil, jo. Oni víc většinou nemají. Nemáš pravdu. Jak? Nemám pravdu. Když si necháš puštěné omezovače. Ale i ve skutečnosti oni mají třeba na takáči 8... To jo, já si to nehádám, ale jo. To je o to, že to dělá hrozný bordel vlastně v té hře, že jo. Hmm. A ty pak nevíš, jestli kolik můžeš jet, tak aby tě zapsal do reálky do trabuku. Protože vlastně, jakmile ty máš třeba povolenou 80,
tak už si to zase nedá trackbook. Už si to zase zapíše do závodky. No, do 80, tam je 80 mil reálka. Čiže 80 můžem jít, hej? Jako? 80 mil, nebo je to 125 km, ale to je právě to, že líp se to lidá mílí třeba, jo? Aha. No tak já jako najviac pojdem asi 90, jak na ETS, jak jsem zvyknutý. To je pomalý Prahavě, ty vole, ty musíš jít třeba, to je právě to. Ty jsi omezovače a nic neřešíš, já také jezdím na omezovače. Tam většinou ti obět řekl 65 mil, viď? 65 až 70 mil je to v pohodě, jakmile máš 80, tak to už máš stejně jako bys měl v ETS-kách kilo. No já jezdím právě většinou na těch 75 mil, aby to odsypalo, víš. Ty vole, tak čo si to mám dát na mile? Dej si to na mile. To bude asi lepší, že? Protože potom, když pojedeš, tak si to necháš vytáhnout třeba jenom na 75 a... No to je náhradka. Já mám nevyšly náhodou ty promody dřív než Colorado. Nevím. Já právě tady furt hledám tu kompatibilitu, že jo, ve které jsou vypsaný ty tlacečka a prostě já ji nevidím, já jsem slepý asi. No tak jestli tam to Colorado není, tak máš štěstí, no. Počkej, už tady mám kompatibility. 1.40. No, no a required DLC? Chtějí jenom Washington a Oregon. No tak je to jednoduchý potom, že jo? Tady děsíš, že jenom Colorado, že to chci taky, tady mystifikuješ. Já, co? Že to chce Oregon a nechtějí Idaho, člověče. Víš ty co? Tak já jsem koupil Amerikany a tam jsem mal nějaké dvě DLCčka k tomu. Ano, děkuji. Dvakrát. Třikrát. Ne. Tak tři. Já rovna nejsem v té sedačce. S bradem malej. Jo. Já takový smr... No, byli cest... no. Já takový smrady malej, až to bude blbě, ty. Smrady velký. Jaký byly cesty? Na hovno. Jak to? No jak šlo to, no, až potom na Hradecký směr Černý most, tak tam to bylo zasekaní. To bylo okrát Márovi, že bych se u něho zastavil a... Tak nic. A nic. Hm? Pro mody máme, takže teda tu je normálně, že v těch ATS-kách někdo zastaví a nejde. Jo, to je běžný. To je Amerika. Jo, počkej, ty, jo, on si musí odehrát ty dvě hodiny offline, víš? Já vím. Já ho mám pušený taky. Jo. Ale už to ne, už nemám body na to, nemám body na další. Zvuky, hej. U tebe jsem měl nějakých 2500 bodů. A u toho piva, kvůli tomu, že tam je dobrý to takhle utrácet za nějaký ty kokotinky. Tam už mám skoro hovno. Dokumenty, Amerika, mod. Tam s tebou. Jakou vzdálenost bereš zakázek? Já? Mm-hmm. Nejdelší vždycky, aby rychle přibývali XP. Tím pádem, kolik máš do vykládky? Počkej. Dotáčka 689 minut. Ale to máš tak ještě na půl hodiny. Tak mi... 37 minut by to píšel. Říkám půl hodiny, no. Tak já se napojím do toho. Já jsem blízko, já mám pocit, že pojedu přes to přes Moab teďkon. No já se tam potřebuji někam portnout, když tobě vypnu to a udělám si zakázku do stejného cíle, jako máš ty, víš.
No já právě, já, hele, vydrž, já se kouknu, kam mě to táhne za chvilku. Jestli budu sjíždět tady z té dálnice, tak jedu přes Mouk, anebo jedu přes, jakoby Colorado. A něco je špatně. A když pojedu přes Mouk, tak bych tam zastavil, že tam se můžeš portnout, že jo. A je to v hajzdu, pánové. Prečo? A dneska mi vyhodili černou obrazovku. Jakou černou obrazovku? Musíš, musíš počkat chvilku. Naběhlo logo a... Vypni a zapni potom, keď tak. No, musím, no, a přestrát si úloh. A? Nekamar... Dobrý? Už se kamarádi. Takže chci normální klasický US Simulation, jo? US Simulation, no hele, sjíždím do Moab, se to jmenuje. Tak tam někde tak. Zastavím a tam počkám, tam jo? Přesně, protože přesně. Tam je garáž, to já vím. Já se tam portnu, uložím si to, aby no, to měl... A jedu do Artésie. To se tě pak stejně ještě potom zeptám, a brzy nebo to přejedeš? No to... Byl šokem, dobrý, mám dobrý brzdy, vole. Ty máš dobrý brzdy a kdyby měli povědět názor ty brzdy, ten debil, ty vole. Jau, ty vole, hořím. Ani. Jo, přesně. Já potřebuji schladit, mám žízeň. No to ne, ne. Nastavení. T300. Žádný. Tak. Potřebuji najít nějaký svoje auto. Já ani nevím, jakou kvalitu tu mám nastavenou, ty vole. Já mám tady auto. Dokonce, to je zajímavý, kluci, já v ETSkách používám 300% a tady normálně 400 úplně v pohodě. Na tu palubní desku, ne, ten pohled. No ako ja tam s prepáčením hovno vidím na tú palubnú, ukáž, tam je viacej. To je bez prepáčení. Aha, ja tu mám 200. No tak sa nedivím. Dáme 300. Aj to bude málo. Potom si už iba dám monitor bližšie. Máš si kúpiť televízie ako ja. Ale koľko máš hercovú televíziu, vieš? To tak to neviem teda. No a už to ide na 50 fps, hej? Ako chápeš? Tak to si v háji, co si budeš dělat? Kocoure, neřej mi tady za uché. Ale ja na tú palubnú dosku ani nemusím vidieť moc. A koľko máš hercovú telku? Říkám, že neviem. Aha. Hledám nejaký parkoviště Moubu, jo. Jasné, ja tam za chvíličku budu. Ja ani neviem, kde som. Já v obchodě kupuju si nový auto, protože všechny auto, co jsem tady měl, tak byly modovaný, takže nemám nic. Já nevím, co si mám vzít auto, jestli máme s klasikou, nebo si mám něco novějšího. Strašně nezvyk s tímto jazdit. Dlhé návěsy, všechno tu je dlhé. Já mám výplaty, jsou krátké. Tak, tak. Jsem zaparkuje někde z vedle silnice. Vidím. Dej mi minutku, jo? Já si dám pauzu na to. Tak si dej pauzu. Hoď tam židli na tachografu. Aby mi neubíhal čas. To moc stejně ubíhá, že jo? Logicky. No, když jsi v muťáku, tak jo, no. Když vypnu motor, aspoň. To len já debil jazdím singlač. V jakém tam městě stojíš? Moab. Moab, jo. A to možná potom najdu. Pojď, pojď mapu, jestli chceš.
Tak nahoď mapu, jestli chci. Tady. Jo. Vidím. To vedle Colorada. No, akorát, že pojedem podle tebe, protože pokud nemáš Colorado, mě to táhne přes Colorado. Jo, Colorado. Počkej, a nevykládáš nám do Colorado? Ne, já jedu někam jinam. Já jedu do Artésie, do té Nový Mexiko, myslím. Já jdem do Oxnardu, keby náhodou. Co tam budeš dělat? Oxnard, tam, to jste na druhé straně. To je u Los Angeles. No jsem mohl pozrieť, koľko tu mám odohrať, jinak. Málo, musíš zabrat. Takže já se pozriem na Steame. Padesát tři minut máš odehranej, jo? No. Musíš zabrat ještě teda. Tak já ATS-ka moc nehrávám. Já moc taky ne, no. Kupoval kvůli poháru a... Hej, ono keď bude mulťák, vieš, že budeme pravidelne jazdiť mulťák, tak áno. Áno, ale aby som ich sám jazdil, tak to nie. Asi. Tak máš napsať, že jo? Všichni, nechci jít sám, ale že byste někdo napsali, hele, nechciš jít zajezdit, to ne. No tak ja väčšinou ETS-ka hrajem, vieš. To ma najviac baví. To mě taky, ale v singu, ne mulťák. Oboje. Takže vlastní návěsy brát nechci. Choďte rovno. A naleznete hodně. No jak bolo dávid v robote? Jo. Už nemáš voľno takto cez týždeň, ten jeden deň? Ne, ja už chodím normálne do práce. Jaj. Voľna neexistuje. Ja. A ty Lord, ako? Normálka. Kedy do práce? Čakal už sem v práci. No však áno, ja viem, že ste, ale že kedy ideš, ako? Zajtra, či? Zítra, večer ráno. Áno. Ale ať už jdu, nehoňte mě. Seka, že vešli pauzu. Jak ten stream ide, seka, neseka? Jede dobře, boje to. No je, lebo ja som nekúkal ani nastavenie, ako. Na ATS-ka. Sekúte sa. Jo, pozerám akurát. Je dobré. Tak, takže je to... Jo. MUBB, že jo? Moab. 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 Utah Woods. Nevím, jestli tam garáž. Jo, je to jistý. Dobře to vypadá. Až Mekil. Já jsem nastavil procent pivo. Mám toto 200 tam mám na tu prístrojov. Ne, myslím sedadlo. Jako no sedadlo jsem musel dať velice ďaleko. 95 tuto a ještě tuto jsem dal úplně nakoniec. 95. No, ale aj to mi by som dal asi stovku. Jo. Ty jsi zastavil na hranici s Coloradem, ty jo. No, ty jsi ale v tom místě. Tak, teď jsem tam to cestoval a... Ještě to teda vypnu, udělám zakázku a hned letím. Abych tě nezdržoval. Jo, já si tady udělám letím fotečku takovou, zajímavou. Ty Ameriky jsou
A jo. A jo. Přesně tak, no, přesně tak, Davide. No, jasně. A myslím si to místo. Doufám, že mi bude udělat na ATS-ka. Už by nešlo. Já nevím. Ty malo jíst. Já jsem si nikdy takhle nedělal na ATS-ka. Dělej, funguj. Tam dispečing, správa zakázek. ATS. Jdeme maličkost. No vidíš, to už to hlásí, že se streamuješ. Dneska to jde. Dneska to ide a nastavil som aj toto, tie živé role, že jak sa niekto na Discorde prepne vlastne do streamovacieho režimu. Ja ne, ja každýho propagovať nechcem. Ale není to na každého. Všetko. No tak ale nie. Tak asi jeď, hele. Úlor na to neplatí, lebo on to nemá zapnuté napríklad. Ďalší človek, ktorého nechcem komentovať, ten to nevie zapnúť. Pán Boh zaplať. Mám jeď, jo. Jeď, pretože mi to tady ukazuje jenom Kalifornii. No to nevidíme ďalcečka. Jo. Tak preinstalovať, nebo nieco takový, no. Ne, jak si to dej jako nabídku, ne? Potom to je jedno. No. Protože ta nabídka... Já už jsem teda vyrazil jinak, jo. Ale ta nabídka ti to bere automaticky na všechny státy, že jo. A jo, tady je ta nabídka. Jo, aha. No jo, už je tady mám, hele, pecka. No, tak jako už jsem popojil, jo? Tak si popojil, no, já už tam budu. No tak já počkám o kousek, vejš. A ty jsi stál, ale v jakém? Ty jsi stál v Utahu, že jo? No jasný. Ne, v Utahu. Jo, v Utahu. Ale já jsem teďkon... No hlavně ty jedeš pod navigace, takže ty už jako vyjíždíš do Colorado. Ne, ještě ne. Já jsem vyjel jenom z Moubu nad Moub a tam je takovej to, tam je ta rock'n'roll. Hole in rock. Tam je rock'n'roll. A je tam velký parkoviště nad tím. Držte se vlávo. A jedeme do... Artesie. A je to Arizona, jo? Jo, Arizona. Je to Arizona? Nebo já bych řekl, jestli to není... Ne, nejde Arizona. To bude nový Mexiko? Nové Mexiko... No, Arteze, jo, Nové Mexiko. To je nový Mexiko. A... Arizona je předtím, ne? Jakoby. Jo, a firma? Čekej. Rail Export. Ano, Rail Export versus Xemen. Jo. Do toho ja idem, ale inde. Jo, vidíš to. A nakonec si jde, jak chceš, samozřejmě. Tak, je to tam. Takhle. A jedno povedu benzín. Mhm. Ty vole, takže až pojedeš z Moubu dolů, jakoby dolů, moje... tak já jsem za Moubem za takovou dvojzatáčku tam visím na velkým parkovišti. Já si odskočím. Jo. Takže si lídej tap, jo? Jo. Tak, tak mi zase nepůjde... No jistě, nejde mi klient. To si děláš prdel, co s tím kurva je dneska už. To byl nápad, jedná deska. Tak.
Ja som chcel ísť ZTS-ka, ale hovorím, ide David aj toto mulťak, hovorím, idem s ním a potom zistím, že nemám tie 2 hodiny odjazdené. Už sa mám zase teda pustil ETS-ka místo ATS-ek. Ja som to dvakrát urobil dneska. Jo, ja to dělám taky. Ale zriedka sa mi stane, že bych třeba místo ETS-ek pustil ATS-ka. Aha. To sa mi ešte nestalo. Mne už párkrát. Zpátky. Jo, vidíme, slyšíme. Ty vlastně něco takového pouštět. Dík pivo, no teda. Počká, to vlastně ty si s tím došel, že či toto sa bude ATS-kový mulťák hrať, že? Dneska si sa pýtal, ty? Já jsem se ptal, no, jestli, no? Ne, nebo jako, jestli byste nechtěli taky to říct, já jsem nepřijedný, to nevadí, možná to zakázka bude, jestli ne, tak je normálně. Na prázdno s kozlem. Prečo ja vždy jazdím večer? Ja mám taký večer. A ja mám tmu. Začínal sa stmívať. No ja už mám tmu. Tak máme hodinu, to už je 4:15. No. Dneska sme aj neskoro začali nejako. No, tak ja som bol pryč, víš. Já jsem i byl dělat něco. Tak ten počítač, ne? Jo. Takže já jsem přijel pozdějiš. Už si jedu pro náklad. No, ráda. Možná. Bože, tieto rýchlosti, to je nezvyk, 30-kou. Dobře, nejdu si pro náklad. No, protože už nemám Logitech, že jo, mám té 300, takže musím jenom udělat tohleto. Nerozumím. Ani, já nerozumím. Nevadí, to vůbec nevadí. Má Logitech a? No, jak je to v tom rozdíle, jestli máš Logitech nebo no, Trust Master, že musím, se nemůžeš. Že musím pro, nastavit znova jenom plyn brzdu, tak. Jo, takhle. Jo, ty jsi nejel. Tak, já jsem chtěl jet, ale ono to nechtělo. Zklamala tě technika. Krapet. Ale tak to se ptává, že jo, to je prostě u něho všech. Pořadí. Držte se vlevo. Motorovou brzdu nepotřebuju. Navigace je tichá velmi. A to je naplné. Zajtra si dokedy, Dávid? Do druhej? Už jedu. Tak ještě štěstí. Ale nech toho. Ty si mě přemlouval, abych jel s tebou. Já bych ho tě přemlouval, aby si jel se mnou. Já? Já jsem odpovedal na otázku. Pivo říkal. Odběžte doprava. Tak kdo vlastně říkal? Ty vole to. No jeď s mou vůd dolů. Ne, já jsem tam jenom kdo říkal teda. Ty ho říkal, ne? Jo, David říkal. Mňa sa pýtali, já jsem odpovedal. Já už
vlastně můžu používat i tady ten režim to, opět se potom, až bude přijíždět pán. Jo, tady si stál, no. Co? Teď jsem pedal dva taháče s nadměrama. Potom odbočte doleva. Jo. Já jsem, a jak vyjíždíš ven z toho města, takový oblouček. Odbočte doleva. Tak já stojím vlastně jakoby za skálou na levý straně, tam je velký parkoviště. Už vidím, jak jede někdo. Toto ani nevím, jak s tímto mám, ty vole, toto. Nadjíždět si. Nejde o to, to je v pohodě, ale keď zastavím za někým, ono to má dlhý toto predok, vieš? Takže koľko môžem, neviem. Ten neaučíš. Dobrý deň. Čau, Míšo. Čau. Ja ani nevidím, kto sa pripojil. Míša. Držte sa vľavo. Ja tady zavu dobrý deň. Dva z vás na mňa řeknú ahoj Míšo a pivo. Ja neviem, kto sa pripojil. Ale pivo sa aký pozdravil. On sa pozdravil. Tak jsme tu, živí a zdraví. Já už nechápu, co šlo. To nevadí. On mi řekl ahoj Míšo a pak... No a Jarda ti řekl ahoj, protože tě nezná, ne? Ne, já jsem řekl čau. Že jo. To je pravda. A jak já ho znám, já se s ním, jako nemluvil jsem s ním nikdy, ale vím, kdo to je. No. Tak ty projeli, jo, ten nadměrek. No, já jedu ještě pro náklad a už tam už odbočuju k firmě. Takže zjistím, kde je ta odbočka. A, tady je. A vy jako máte firmu, kde všude to, jakože všichni to, všichni vidí na mapě v těch ATS-kách nebo ATS-kách? Ne, já stojím jinde, čekám na něj, víš, Míše. Jo, aha. Až mě dojede, já pojedu spolu. Ale pojedeš první, Jardo, protože mě to táhne přes Colorado, jo? Ty si jistý, že máme první? No budeš muset. Budeš muset? My, že já pojedu no, potom. A nebo se rozdělíme a zase se sjedem někde. No tak počkej, to se nemusí hrát muťat, to si mi mohli dát TSka. No to je taky ten problém, že někomu tady chybí nějaký DLCčka, jo? No tak já to nejsem, že jo, tak je to v pohodě. Kdybych Savo kolorážil. Že se tím, kteří tam živou, ne? Logika. Jo. Yeah. Víš co, u nás je takový rčení. Nehledej logiku někde, kde není. Tady povídá. Hej ty vole, co to je za přejezdovku? Jej, tady je skála! Da. Když se ti před očima objeví skála. No ono, když se podíváš na stream, kudy má jedu, tak jako... Ty vole! Jež zebra je tady, nebo co to je? Čo? Já nevím, co to bylo, já ty vole. Já se nedočkám. Dočkáš, už zapřehám, teda nezapřehám, ale už přijde k firmě. To už říká, ale předtím. No už jsem odbočoval jako na cestu, která míří k firmě. No. Už jsem tady. A firma se ti ztratila, jo? V cestě. No ona zmizela, protože jsem najednou se byl nějaký písečný sviní. Boha, to čo mám za náves? To má kolesa iba vzadu. No tak máš frakovací nádrž. Jak to vedel? Jak to pozná? Protože jsi v chemičce, že? Jo. Idem do Yumi. Pripravte sa odbočiť vľavo. Takže by se ztratila firma, ale by se ztratil náves. Kde je? Tam je. Už ho mám. Jsem malinko zabloudil, no. Se tam může stát, ne? Nejsou Američan. To se stane každým. Týmu tátovi se to nestává. Ne, ale on iba pod mostom je, toto, nechá návez někdy. Na benzínce.
Tyve, teď nemám čas, spěchám. Mám návěs, už vyjíždím. Jo jo. Ještě se podívám, jestli mě to táhne správně za tebou. Táhne mi to správně za tebou, jo, ty jsi stejně na tom odpočívatle. Za dneska za městem, vidím. No. Davidovi je fuzi na rastu. No. Ale pivo kušuj. A ještě zastavíme u první benzínky, která bude hned po cestě na křižovatky, jo. Tam já potřebuji na tanko, protože jinak nedojedu, aby jsme nezdržovali. Mě zdržuješ. Už ho valím, už ho valím. Sice zase po offroadu, ale valím. Vím, to nevadí. No nevím, s tím navěsem, co mám, to je docela hardcore. Mě to dalo aspoň reálku, ty vole. Jo. Ty vole. Minerálku. Reálku, minerálku. Aha, to nebylo zebra, to byl kámen. Ve tvaru zebry. Jo. Ty vole. Jo, jasný, ty si projel kolem díry. Horší by bylo, kdyby si viděl kámen zebru ve tvare kamene. No, když to viděl. Už jsi na silnici. Pojďme ťahaj, ty vole, kamion. Čekám. Už jedu. Nohu mám až na podlaze a... A nic, viď. No to nechce jet, no. Ale teď se překotím v první zatážce a... A bude to tátová chyba. Přesně. protože David na mě vyvíjí obrovský nátlak. Jo. To znám. Už tě asi vidím. Mě? Těžko. No, ale jo. Těžko, já jsem za městem. A jo, Alexander 5551. Alexander. To asi nebudu já. Asi ne. Pokud nemáš kterou identitu a nejmenuješ se Alexander. Ne, to nemám. No, tak to asi nebude. Ne, to určitě nebudu. Hold, smola. Tududum, a jste milionářem. Já se půjdu na pítí, jo? Jo. Já se skočím tak ještě. Běž, máš čas. No. Hába, dej času. Cej, ty tři prděli dost, ty vole. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Ty vole, já to říkám. Do prděle. Já musím zastavit, vole. Ty se prevratil? Málem, já tam musím nastavit, víš co, musím tu stabilitu dát na plno. Ještě na té silnici fakt není vidět. Já jsem teď musel zastavit, protože já mám prostě nastavení ze singlu, že jo, takže já to musím dát na multiak. A proč? To je stejný. No není, protože vy jezdíte jak hovada, že? Takže já musím dát stabilitu na plno, abych se nepřevrátil a tak. Aha. Protože prostě já jezdím opatrně. Já tak stejně pojedem podle tebe, říkám. No dobře, no podle mě nechceš, že jo. No protože ty nemáš Colorado, tak nemůžeš... No já vím, že jo, no ale jako... Ale víš jak, jo, prostě takto, víš jak, rozumíš tomu. No vy kým jo. Vyjedete, já i tři zákazky urobím. No. Hele, pěkný hovno, protože já už se k němu blížím. Ahoj Kohy. Pomalu, ale jistě, protože mi to je co? Brzí, co? Město. H. H. B. Kohy, pojď ATS-ka s nami. Držte se vpravo.
Máš kohy, jo? Jo. Názar kohy. Použijte pravý výjazd. Kup mi a pojedu. Ty vole, nemám peniaze. Keby boli za tých 5 euro, tak ti ich kúpim. ale co mu je to platné, když se má DLCčka? No ja som to kúpil aj s DLCčkami za 5. Hobno, fakt jo? no. Ty krávo, to si koho oškubal? Tým? Ale nechali sa, jo. Ja som tam dokúpil akurát jedno DLCčko. No jedno ale... máš zdarma k tomu, že jo? Protože Arizona je zdarma, jako bonusový. Takže to sa vtedy oplatilo kúpiť. No a to si mu štěstí. O jo, no. Jarda CZE, už to jede. Už to jede. Jupi. No já jsem se už postavil vedle silnice, že jo? Na jiný parkoviště, takže pod po straně. Díky za polo, malé kolárku. Malé kolárku. Říkám, vyjíždě, on stojí, je tvrdý i. Teď jedeš ty, ne, první, tak... No díky, jo, já bych tě předěl, ne? Ale čau. Prosím, čau. Tě sleduju. Připravte se odpočít vľavo. No to máš štěstí, teda Míša. Ale tak... Já kulata... jsem myslel Lorda. Odbočte je to kulatá kulatá 170. A jo, krásný číslo. Chce se toho dožít. Jako 70 floru? Ne, 170 seš. Už ma predbehol. To je hezký číslo. Nevíš to. Ja mám vieš aké? 159. Neviem. Mestskú políciu. Mestskú políciu. Teraz som mal políciu. Už jedu. No, za sebou ťa nevidím. Á, neboj. No, ja to mám ťažké, takže ako v kľudku, mne dojedeš. Jo, ja vidím tvoje svietlka ešte. Kolik ty jedeš? Hodne. A to je... Hodně. Pořád hodně. Jedu tak, co mě omezováš pustí. Takže 65, jo. Asi tak. Imhotep. I am tep. Chci to zastavit, viď? Na pumpě. No. Určitě. A já mám správně mám třeba tady doprava, doleva, víš? No, a to já tady nemám. No, právě. Boha, tu ani svetlo není na tej diaľnici. Nepotřebuješ svetlo, ne, máš svoje svetla. Tak ale to pomaly ani nesvieti. Nemusíš vidieť, stačí, že vidí auto. Nebolí, kam jo. Ty vole, to je klakson jak na harmoniku. Už to som ani neskúšal. No boha. No já jsem taky vždycky... Ale oni mají potlakový klaxony rovno. No oni mají. Dneska mi přišel dárek od sestry. Jo. Jaký? Takže mi koupil novou peněženku, která mám musím říct, že je extrémně dobrá. Protože tam má kapsu prostě na občanku extrémně dobře.
A dostal si to aspoň tú peňaženku s peniazmi? Ne. Tak to je, tak už není tak moc extrémní, no. Tak to už není také ale dobré. Ale já ty vojáky řeknu, že jsem si taky myslel, že tam budu. Ale ne, a večer si asi musel si dát na stačila místo toho nějakej papír. No to tam dávaj už výroby, aby si člověk nemyslel, že to má jen tak prázdný. Aby to bylo nějak těžší. Aby to vypadalo jako, že tam něco je. Aby ten dotyčný měl pocit, že aspoň něco v té peněžence má. No ne, to je právě, že člověk to vyndá, potom to je ta hra, narví to tam zpátky, viď, jak to tam bylo, kurva. No. To je hlavolam. Ještě 3 roky. Ještě 3 roky a už budu moc. Chlap, jo? Jo. Takže je ještě kolik? 15? Ano. Je mi 15. Množství občanků. A jak to mimochodem dopadlo s tím narozeným streamem, Davide? Nebyl. Tak žádnej nebyl a nebudu říkat proč, já jsem nestreamoval všeobecně vůbec. No, já právě, když jsem se díval naposled na tebe, tak právě jsme se nějak o tom bavili, no. No, bavili, jako, ale tak napadlo. Nebylo ze soukromých důvodů a ty tady říkat nebylo. Já s tím pohodě. To už mě ani nezajímá tohle. Já jsem na to stejně taky zapomněl, protože já jsem furt tý... My jsme řešili poprvé zase do školy. Mm-hmm. A jako já jsem řešil školu, vlastně jsem si na to vůbec nespomněl. Vlastně. Jo. No vidíš to, ale už jedeme ve dvou aspoň. No. A už abych měl vlastní kamion. Má to 672 mil to mám, jo? Já 564. Budeš to mi trošku víc. Jo. Bo okresky. Jo takhle, dobře. To je Margareta, víš? Jo, druhá Margareta. Občas se mi kousneš, tak já se nechám odstup, jo. A potom použijte pravý výjazd. No, no, jsme na jiných serverech. No, jsme na americkém, tak jako to. Ale jako musím říct, že jako zas takový... na to, jaký je ping, tak je to docela plynulý, ne? No tak to vidíme nás, že jo? Oni nás můžou vidět trošku jinak. Nemusí. Pokud máme dobrou latenci, tak... Tak je toto levá. No. Mám prasklý žárovky na zadku návěsu, nebo co? Já jsem se zeptal dřív, než jsi začal blikat. Není pravda. Já jsem blikal a ty jsi pak zeptal. To teda pěkně žleš. Žleš. Lžičku ješ. Ne, pokud budeme jezdit asi ve více, můj potom se... Můj tátež. Žhás a žláš. Tak, to musím. Tak teď tomu vůbec nechňápu, takže jsem úplně blbý. A já se na chvíličku musím dát polovička jde vysávat, jo? Ale potom, pokud budeme jezdit pravidelněji, tak radši budeme potom jezdit na evropským, kvůli tomu trhá. Já myslím, že to je asi jedno, kde jsme. U těch Amiku se mi líbí to, že to je takový normální. Protože třeba my jsme jeli s mým kamarádem, jsme jeli nadměrný náklad. Já jsem dělal doprovod. A jeli jsme přes Phoenix, přes město a já jsem dostal dopravu. Všichni pohodka, klídku, zastavili, počkali. Já jsem poděkoval, oni měl si žádný problém, že jo? Jo, ve skutečnosti. No a když jsem to udělal v ETSkách, vole, projížděl jsem Berlínem, vole, tak jsem dostal, vole, na týden ban. Ty vole, skoro jsem narazil, jak tě počúvám. A proč? Nemáš doprovod, viď? Jo, nemám doprovod. No, protože jsem se dovolil zastavit, vole, jeden kamion, že jo, který nám tam chtěl vjet. Ježiši, a čo jsme mali my včera? No, a ban nemáme, viď? Protože jsme na to. No. Ale chtěl bych udělat třeba jednou
někoho ukecat třeba na dvě doprovodky a prostě vzít jakoby nadměr, no prostě velký náklad a jet normálně klasicky jako v reelu, prostě doprovodkama a tak. Jako na mulťáku. Mhm. Ale on je docela zvláštní, protože my jsme jeli dvě... No. No a není lepší to potom udělat na arkádovým? Tak to už pak ztrácí význam ty doprovodky, že jo? Co? No to tam pak nemusí být ty doprovodní vozidla, že se s sebou můžeš projíždět. No tak jenom spíš pro jistotu kvůli debilům, že jo? Ale ne, co jsem hlavně chtěl říct je to, že já jsem vyjel s osobákem do křižovatky a byl tam jeden kamion. Mm-hmm. Ten tam zůstal stát a potom, jak jsme odbočovali, že ho na křižovatce, tak ho tam náš kamion, tak tam sejmul nějaký jiný. Převrátil nám tam náš kamion někdo, ale to už nikdo neviděl. Ale na tom videu, co mi posílal, prostě dostal ban, to tam je, že jo. A jemu se nic nestalo. Nás... Prostě fakt, ja som sa... už sa mi... Hele, laguje sa mi to bacha. Ja som sa včera tiež zaraďoval do pruhu a som si nevšimol, že či môžem, ani mi nedal vedieť, vieš? Tak som sa zaradil a sa ma trošku vyblokoval a potom nás všetkých tam blokoval. Dilino. Ty vlastne to laguje nejak hodne, kurník. Co je? Máš 126. Si tě nechám podjet. Dobrý, už ti to spadlo. To jo, ale stejně se mi to laguje. Já jedu tady v osamlím, protože v pohodě. No já si dám odskou. Už se to, ne, zase ty vole. Kaču, na chvíli. Ty krávo, co to je? Nikdy tu není, není vole, máme stejný MSka. No. A já se ti sekám, když se koukneš na mě. Nesekáš. Ne. Teď se seknu, já jsem ti jednou odjel. No, hlavně, že do sebe nenarazím. Je. Hele, dobrý, tak já se jdu mutnout, jo? Já se pak odhluvu, až trvá polička do vysaje. Jo. Pohoda. Takže vysavačem to bylo. Prečo mám dve zrkadla? A? Jardo, mám teď se cukl, ale jako je, jo, vidím, že je to plynulejší. No. Tak už jsem učil. Aha, dobré. Prosím. Co pak, Míšánku? Že jsem vše, u všech na streamu, že vás všechny sleduju. Jo, super. Jo, děkujeme. Já jsem išel na červenu, no. Držte se vľavo a potom odbočte doľava. Jsi normál. Omylom. O debilom. Odbočte doľava. Aha, já mám zelenou. Ty vole. Ok, tak to asi neměl, no. A nemůžu nic. Nic. Jsem někde na půšti. No, tak to mi taky. Široko daleko nic.
občas kopeček. No, presne tak. Občas kaktus? No, spíš takovej trs keřovej a šutr. To je tvé rozabry. Ale je zajímavý, tady se to musí jezdit trošku jinak. Občas svodidla. Ano, občas svodidla. A občas snoping. To je úplná iná jazda ako na ETS-ku. Je? A jako ten mulťák, jestli budeme takhle jezdit, tak to je fofr jako. Vejte, ale ono, je to rychlý, veď? Je to rýchlejšie o niečo, ale neviem si ešte zvyknúť na to, lebo sa neviem udržať v pruhu tým veľkým hovedom. No, je to jednoduchý, pokud má ve středu něco, tak drž ten střed jakoby na pravý čáře. Ano, jakoby mám. Vizuálně. Hej, na tej kapotě něco je v středě. No. No však podle toho se nějako riadím, ale... No, to si zvykneš. Potom to... Jakoby až odjezdíš třeba, dejme tomu ti plácnu 100 hodin, tak už ti to bude připadat jako automaticky tohle držet. Jo, jo. Prostě jakoby ten střed toho čumáku se drží na pravý to, to je tak nějak opticky, jako víš. Jasně. Odbočte doprava. A čo má tu sere, že keď sa vykúknem z okna doľava, tak nemôžem sa až moc, lebo potom kúkam už dozadu. No ja to mám jenom na to rýchly kúknutí levá a pravá. Mhm. Prasem, držte sa vľavo a potom odbočte doľava. Si ešte nemôže mluviť. Odbočte doľava. Ale má vede nás peknú cestu. A keďže nemôže mluviť? Keďže luxuje, víš, jeho žena. Tak aby to neřvalo, aby tam nebyly nejaký zvuky, víš, Myško. Chcem toto nastaviť. Jasne. Takže... A neviem si na tie semafory zvyknúť. Moc sú ďaleko. Za tou, no. Ale když máš červenou, tak můžeš doprava normálně jet, jo? Musíš zastavit a rozjet se znova a můžeš jít doprava. Aha. Tam je... Připravte se otočit vlavo. Počkej, vlavo kde? Otočte doľava. Teraz? Ja říkám, že když máš červenou na křižovatce... Ja viem, ale že kam to mám vyložiť? Jo, takhle. No, ne do červení zóny. A tam... Lebo on mi povie hneď doľava mám ísť a to až ja tuto. Ja viem, pivo. To vieš? No však tu? Viem kam to máš... Už aj ja. Tam? Tu je to blúdisko niekedy. Takže... Takže idem na vecko, ne však? A podívej se, kolik máš to jde ráno. Prosím?
Podívej se, kolik máš odehráno už. Já ji vidíš, no. Tím. 115 minut. Ještě 5 minut. Do prdele to projel. Doleva? Jo. To dáme asi toto. Ještě jednu trasu dám se, asi. Jako si dám tu najdlhšiu, ne? Ty vole, do jackpotu? Tam vyhrám niečo? No hej. Idem na vecko. Na jackpot. Jackpot, máš vecečku. Pos. A po levé straně svodidla. Ano, krásná. Na přilezení. Na odražení. Na odražení a tam se můžeš vychcat přesně. Tady měl vysadit piva, ne? No. Jaj. Hvězdičky, hvězdičky, kam jedeš? A pojď do jackpotu. Označit si to, jo? Mhm. Na to já napredím. No a telefonu... Ne, rovně. Na telefonu už se mi objevuje botvy klátky, ale na palubce furt nic. Jo jo. Jo jo. Máme ještě 330, víte? Já vím, já nevím, proč to tak má, jako proč se to už tam objevuje. Ještě máš 2000 do vykládky a už se tam taky objevuje, že jo? Jo, a máš pocit, že tak už tam budu. No právě, pak si, pak ta krutá realita, když se podíváš přes v trojku, ty bylo 2000, bylo. No, jasně. Já to už mám vykládku, jo. A potom a proč mám až na druhé straně za mořem ještě? Ty čo, vole. Ty vole. Ty se slekl, viď? Křový skurvený. No to asi nechceš tam motat do masky, ty vole. To fakt ne. To odpinkneš. Nepak, to se ti hezky dá do masky, zamotá se to. Ještě tím tlakem a připravil pak to, aby si dal nůžičky a nechci a vystřihoval. Odbočte doprava. Jsou hrozný potvory. Ale stejně nic nemá na kačenky. Topi. Jo. Jel jsi kolem oblasti 51? Ne. Nejel? Nebo jel. Tak, jak je oblast 51, no, tak tam je jakoby výhled na takovou základnu. A tam ti vystřihuje... A tam ti vystrkujou hlavy obrovský kačenky nafukovací. Jo, vím, tam no, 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 no. Jo, ale jo, člověče, jo. Tak tam jsem ještě nebyl. Jo. Ale pomněl jsem si na to, že to ukazoval jako easter egg. To je u Roswellu někde, ne? Tak to nevím.
Já nevím, kde to je, já na to vždycky narazím jenom čistě náhodou. No, budem blízko toho. Odbočte jo, někde tady by to možná mělo být, tady nebo v Arizoně, nevím. Já nevím, kde to, ale Roswellu byly ty UFO, ne? UFO oblast 51 je u Roswellu, myslím. U Roswellu? Ale a víš, možná jo, možná je to bude někde tady. Držte se. No škoda, že je tma, no, uvidíme hovno. Kačeníci. Odbočte doprava. No, na takovouhle kačenku si vzduchovku nevemeš, ale. Mám že za sebou, mám že za sebou. Jo. Držím se ti jako klíště. Tak vyzkoušíme brzdy, jo? Můžeš. Ne. Když zkouším, když sebou cukneš, tak mám vyzkoušenou, hlídám si tu nohu. Cukaturu mám, připraveno. Ty vole, Leguan. Leguan? Tam byl na silnici. A potom odbočte doleva. A David ho přejel, chudá. Ne, já už tam nebyl, protože ho máš namotaný ho mezi pneumatikama. Zachytil jste odsasem, veze se na nápravě. Doufám, že mi nečoruje benzín. Z návěsu. Ne, jenom pod tvým návěsem tam blikej ty dvě tečky. Jo. Dvě očička. Tečky? No, očička, ne? Jo, zadek, tahače. Hele, ty tam máš dálkový? Nemám, teď mám dálkový. Tak tohle ještě neopravili, no. Se mi rozsvící kabina, víš? Jo. Už by to taky mohla dohromady tohleto. Nevím, jestli to je tím, že ty auta prostě nejsou dělaný do mulťáků, že prostě ajíčka tě neosvítí tolik. Ale napravo a tady jsou ty satelity. Já tam vidím tmu. No napravo je satelit a nalevo je taky jeden. Jsme mohli k němu zajet se kouknout. Vyfotit se. A to bychom mohli někdy, až budeme takhle na mulťáku. Se dá odbočit. A já vidím tmu. To už mé očičko právě vidí pěkně hodno. Tak, přesně. Byly tam satelity. Byly, ale už nejsou. Už ne, už vidím jenom vlastně Jarda CZM. Nebyly, protože je nevidíš. A co nevidíš? To není. Co nevidíš, oči nevidí, srdce nebolí. Srdce nebolí. Jau. A žaludek nežere. Kam pak jedeš? Naděším si do zatáčky. Teď ti to zaplavalo jak harmonika. No, ale toto rád. San Francisco je pěkné. Jak se mi vzdaluješ, že byla? Že jsi sebou cuknul. No dobrá, já si tím, že jsem trošku rozhoupal. Ale furt po hlavní. No já mi to jasně, já furt tě vidím, nebo já si tady aspoň objevím město. Který? No to zase daleko nejsem, ty vole. Socorro nemám objevené. Aha. Ono se objeví asi automaticky, že jdem přes něj. Já jo, teď už jo. A když by teda fungovaly ty promody, tak by se mohli zkusit šoupnout tam někam. Ale hovno, kam blikám.
pravá rovně. Jím, vidím. Ow! Oh. Nezatáčivý auto. Plně v pohodě. Říká někdo, kdo má tyhle dvoumetrový návěs. Jestli to nebylo tou vysokou rychlostí, jo. Tak to stál na brzdě. Včera. Ne, no, možná včera. Od včera brzdí do křižovatky. Počkej, jsem u Ťáku vlastně, lomeno fix, od toho. No, víš to. To je nejlepší příkaz na světě, jo. To je ono. Ten by mohl i v singlači existovat. To ne, protože pak za sebe si utrácel peníze. Krom pokud. A kdo bych chtěl utrácet za to? Držte se vlavo. Pivo. Pivo chce utrácet všechny prachy. Nepotřebuje vůbec peníze. Jo, na čo jsou mi? Pivo má peněz, spíš jo. Budu utrácet za pivo, než za pokuty. Ty vole. Nebo pováž, 15 letech. Yeah. Staneš ťavku. Ti trepíme se ti gula zaklepetají. Jelikož u nás bydlí díra, tak je tady pivo až dost, takže vlastně za ně ani neplatit nemusím. Pivo, nasaši zátku, prý moc voníš. Tak mám tam zátku. Tak tady je ještě špunt. Ten by byl ze spora, to by smrděl. Do nosu, do pusy. Do uší, do očí. Kude? Jau. Ty vole, ale já tu nepojdem 55. To je taká rychlost. Držte se vlavo. Jo, kdyby se byl muťáku, tak ti nám žádný ajíčka nepřekážej. Stejně jako nám. A těch pár lidí, co tady je. Keby se málo, že odrobených... No jako na to, že to hraju 3/4 hodiny, tak jsem potkal už dost lidí. Dokonce jednoho Čecha jsem potkal. No, ale já jsem taky potkal tak 4-5 kamionů. Než si přijel. No, však jo. A já jsem potom právě, jsem projížděl kolem odpočívadla a napravil jsem jinalepo nějaký Čecháček. Jo, jo. To je smrad takovej. Ale vem si, že na evropském bys po tobě ani nikdo nečuch. No je to bych byl jenom rád, ale já na evropský Amiky nechodím. Já hraju vždycky tady. Když Amiky hraju, tak jenom tady. Taky mi to tady vyhovuje. Takže tady jsou normální lidi. Chodím. Ale ono tady hraje i poměrně hodně Evropanů, co slyším. To jo, jako občas tady nějaký narazíš, ale... A v noci potom, ono to přibyde ještě teďko, že jo, začíná večer, takže... No, a my si začínají vstávat. No. Dal jsem jim, jo? Co? Že jsem jim dával. Jemu. No. To to není na mu. Dával. Dáme závod? Jakej? Od značky k značce, vyhrál jsem. Teď? A blokovat se může, jo? Jo. Piu! Co to bylo? Piu, piu, piu. Jo, piu, piu. Hrajeme Star Wars. Piu, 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 piu! Mhm. Taková elektronická střelba. No bacha, to jsou laserový střelby. A jelikož já vlastně laser... vidím na streamu, takže vás odpiuknu hned. Cože nás? Odpiukne. Odpiukne, jo, aha. To je ďábel, ty vole. To jsi ještě nevidět, neslyšel nějak slovní. Ne. Tohle můj slovník nebere. Ani logika. A jak se to... Tady u nás logika taky není, no, to ti povím. A jak se piu píše?
Jsi psion nebo si je, nebo měkký i? P, J, U. Jo, takže si jo. A nejlíp dlouhé U. Jakmile je tam jasný, že je tam jo. Tak já počkám. Dobrý? Je jasný, že jakmile tam je... Já to mrdám, ty vole. Nemá šancu. Ne. Šancu. Přesně. Silnější vyhrává. Jo. Jsem rád, že jste se rozhodli a shodli se, že jste nejsilnější. Plně. Já nevím o to, že by se hlasovalo. Tyhle, tu se aspoň rozlední, ať je něco vidět. Jo, už se, za mnou se už rozlednilo. To vypadá, kdyby se rozlednívalo už tak 3/4 hodiny, podle toho. Já jsem akorát řekl, ať už se rozlední, ať je něco vidět. A Maruška za mnou rozsvítila lampičku. A teď jak mám před sobou tmu, ty vole, jak se mi tam odraží ty ta lampička a vidí úplně hovno. A pokouší se zhasnout lampičku v kabině. Já tu mám fajnovo pol desiatej, 3/4 na 10 už tak. Já mám 4/10 za 10 minut, 12. Ale myslím v hre. Aha. Krásně, svetlo. Já myslím, že tam na Slovensku je nějaký jiný časový posun, víš? Ne, zatím ne. Jsem přemýšlel, jestli tam to je o 24 plus nebo o 24 minus. Další město si objevím. Takže plus. Teď. Co to bylo za ptáka na tom? Na tak tom je dobré. Radě. Ty vole, ty mám nejradši tyhle ty. To je úplně na hovno. Protisměrným. A hlavně, když jdeš s nadměrem tady ty, nebo už dlouhým nákladem. No já už se klepu na to, aby se měli svoje kamiony, protože ty nadměry v ATS-ka jsou úplně luxusní. Boha to neťahá. No, počkej, až pojedeme, tady bude stačit, aby jsme jeli těžký náklad, ale ten dlouhý, víš, těma doda, jak to má. No, jasný, o tom já mluvím. No. Vozejky navíc. To jsem zvědavý, jak my pojedem. No tak to asi nepojedem. Normálně, v pohodě. No, a kdy to jedete? No až vyjedeme si vlastní kamion, tak to uděláme. Doufám, že to neplánujete na sobotu. Ne, v sobotu je normální konvoj. ETSka. ETSka bude jsem. Jednou tak za týdně, anebo po té nálady. Já bych udělal tyjo, konvoj nadměru. No to jako nadměry vyložení já jezdit nebudu. Mě to ani nebaví. Vozit. To já jo. Mě to nebaví ani na singlu, člověč. Ani to mě. To mě jo. Já bych se tam někde zasekol zase. No taky mě vlastně nesmíšit do Kirkenes, že jo, vole. No? Ale já mám odzkoušených jako pár tras, jo, ale mě to nebere, no, prostě. Jako ty speciální to mě nějaký moc nebere, protože ty doprovody tě hrozně brzdí, když můžeš jet, ale jinak já je vozím rád. Tak každý něco. Ale tady se těším, až povezeme nějaký bagr, víš, ten s dlouhým návěsem, s tím extra dlouhým. Bagry! Ta těším, no. A vyježdeme někde z Bellinghamu ze zhora, z toho města, tam z toho lesa, myslím, je z města, ale z lesa. Tam je vlastně asi 45 mil jenom lesem. Kdyby vyhlídkový místo, má tam otazník? Vidím, jo, možná bude. Jestli jo, tak stavím, jo. Jo, je tady vyhlídkové místo. Jo.
Ale nestavím, kašu na něj. Tak ho hodím, tak si dáme přestávku, já ho hodím do, hodíme si ho do streamu. Ale to nebude jenom collision, ne? Já už mířím do tunelu. Vidím. Mířím do tunelu, ale nedočkávám se světla na konci tunelu. No, to bude dlhý tunel. Ale proti nám, no, proti nám jde kamion. Proti. Jo, vidím. Ty vole, borec. Borec stlumil světla. Normálně sám od sebe stlumil dálkový. No, tak... Toto by se ti v ETS-kách nestalo. Ne, no právě naopak, tam čím víc dálkových, tím líp. No. Tam dáš plnou kabinu světel, jo. Choďte rovno. Oni někteří lidi, co tam jezdí, tak jako by... Nebudu zpívat, mláčku. Zpívej! Ne. Já jsem všechny svoje... Zpívej, aj. Zpívej, žízeň, aj. Žízeň, aj. Pivo! Aj. Aj. Donese pivo. Aj. Co je, jsi překlopil? Jo. Jo? Ale myslíme na pivo. Ale zajtra si pojdem koupit pivo na sobotu. Ty vole, ale kluci, já jsem měl problém, já jsem byš pil v neděli 3 piva, mě to nesedlo normálně. Co to je? Co piješ? Ale sadnu ti to nemusí, to je normálné. Tako. Krušovice. No tak to se nedivím, ty vole, jako blivajs. Nebo tak jako co nejblivajs není. Zlatý bažant, řezaný kozel. No to je... Já jsem dneska viděl bažanta, co z toho ze školy. Ale nebyl zlatý. Ale, ale jako pečínka by byl výborný. Ale netrefili jsme ho autem. Stihl zdrhnout. Parchant jeden. Zvíňa. Parchant. Ale zase jako je to hezký, tak je to vidět. Kurva, zabili Kennyho, vy parchanti! Parchanti zabili Kennyho? Boha, to jsem jak dlouho neviděl. Já naposled dneska. Aha. Jsem koukal na South Park. South Park, nebo co to je? South Park, no. South Park, no. A, zabili Kennyho, vy parchanti. Tak jdem dál. Ježiš, zase zabili Kennyho. Ne, ty si ho zabíča. Vy, Arkadi, co mi zabijíte? 15 mil, tamhle na nás auto, letí bomby. Auto proti. Auto proti? Auto? Ne, jo? Auto proti. Ale všichni zdraví normálně. Tady já netroubím ani neblikám. Když na mě zablíká, tak zablikám. A jak netroubím. No oni troubí, no. Ten troubí, no, taky. Já ne. Oha, toto má trubu jak vlak. A že by konečně jsme se trefili na správný to. Jsme doma. Už je to správný kolečko. Už jsme doma. Jsme doma. Artesia. Je to doma. No a jak to tady chceš takhle zlomit, ty vole, do odbočováku? A ty máš tam... drobně? Ne. Já to beru okreskama, jsi zapomněl? Jo, tak... Já si to dělám zajímavější, víš jak. Jo. Ale co jsem to chtěl... Nevím. Co jsi měl za problém jako odbočit do odbočovacího pruhu? No tak na to, jak jsem dlouhej, tak by mi tam tyhle zůstal... Dostal bych tam maximálně tahač, ale návěc bych zůstal pořád ve hlavním. Ale on tak jako, vzhledem k tomu, že tam najíždíme podstatně rychle. Ty vole, to mě tady protahuje ještě Artézí, jo. Hele, tady to je válka skladů, tady jsou takový ty sklady, co? Normálně
stavil na červenou i na stopkách, ale nechci tě zdržovat. Jdeme. Máme ještě jednu krátkou nějakou. Pak končíš? No, protože já jsem celou, to ani dneska. A ještě jednu takovou, aspoň pětistovku, tisícovku bych dal, co nic mezi tím. Já si dám potom asi roket, uvidím. Nebo jdeme roket? Roket, jo, to už jsem navrhoval i pivovi. Kolko máte dokonce? Už no, vykládáme. Vykládáme, no. Jaj. A vykládáme, že vykládáme. No, já mám 19 minut. A nejhorším si o to ještě můžeme popovídat, viď, Jardo? Jo, jo. Tak počkajte na mě a dáme roket, keď tak, keď chcete, no. No ty vole, kam... Já. Čau, Patriku. Máš to taky do rohu, nebo kam? Jo, do rohu. Takže zástrčka, já tě nechám zajet. V zástrčkách? Dík, ale žádnej. Ne, my se nemusíme předhánět, kdo bude první zaparkovaný, ne? Tu se ani v kilometrech nemusíme. Za to, za kamion. To je ta. Freightliner. Cascadia. Freightliner. Mhm. Takže americký Mercedes, jo? Jo. Tyvá, debilně, tyjo. Do ty místa vymýšlí. Nějakej debil. Nějaký ale, čurino. Ale buď rád, že to je tady ten, protože s oblibou to bývá ten to druhý místo u těch vagónů. A súťaž o čo, no, Patriku? Vím, no. A to napřed, to tam se vytáče, to je... Tam se právě nemáš vytáčet, tam se máš právě rovno zacouvat. No ne, to se musíš... Ale můžeš ji urobiť, můžeš ji sponzorovat, není problém. Od začátku zpátky, je to tak, ne? Jo, jo. Vole, já mám jít ještě na váhu, si robíte srandu. Kašli na ní. No já budem, nepojdem ani. Hele, 800 mil? To bylo nějaký dík. 800 no, mil za 58 minut? Za 58 minut, plus teda ještě, když jsem měl pro návěst. Nevím, já budem o tu klávesnicu robiť. Nejví. Asi. To bylo nějaký hodně rychlý. No. Aha, asi nějaký klad, abych mohl odjet. Jako tu je 80 a já mám asi obmezovat, že? Já, jo, mi tam vjede. Ty vole! Davide! No, už mi to poškrábalo. Víš, lebo robit súťaž a o čo, nevím. Kokso, to je také. Jo, však ja tiež niečo vymyslím. Ale neviem čo. Ale ten sem asi jede taky tamhle ten. Takže ja som horší řidič než ty na parkování. No tak ja si mňa pohľad zvenku. Jo, zatím nech sa ti darí. Ja mám zrcátka kvôli tobie, vole, sa tady snažím jak čurák, jo. Som mňa zvenčí. Hele, ja zatmicovať neumím. Môžem ísť 80, hej, to nebude toto, závodka. No máš to kilo, máš to jen tak. Čiže 7,5, dobre. Tak. Je 78. Tak ja to mám nastavené, že mi to pridáva po 5, vieš. To mi to nechce. Jo, pozdravím, díky. Pozdravuj vás, Patrik. Jo, čau, Paťo. Tyhle, pustite tam, ja ťa zasúvam. Jú, má krtunky návies a dokáže zasúvať. No to nevypijem, až do dna sa poštím, čo si normálny? Mám tam napísané, nemám tam, že vypí to do dna. Jo. Proč ne? A pivo, ty nejdeš ráno do práce? Nie. Ja idem až pondelok. Jaj.
Takže co, takže vypínáme? No tak chcete hrát teda ještě, protože ona je 21.15 jako, takže buď to dám jednu trasu ještě. No já, no já mám dokonca ještě 285. To je docela dlouhý, ale ještě. No to, je, to, no to je 14 minut. No a jak si to dojet potom? Už tak jako teoreticky můžem. Je v singlu, tam ti nic neuteče. No dobré. Tak to někde zaparkujem, když tuto na krajnicu. Když teda tak naléháš, tak, tak jo no. A pak si musím jít osprchovat a připravit věci do práce. Tak počkat, toto vypnout. Mohli jsme si ze sítku zajet. Tady nejsou krátký trasy. Prepíš. Jo, tady mám pěknou trasu z Borců do Sury, koukám. Já už jsem to vypnul. Jo, jo, já jenom koukám. Míšo, narovnávám se, omlouvám se. Koukaj se pořád narovnat, jo? Jo. Jasně, vedoucí. Já si teda odskočím. Tak ale dneska je moc daleko. Hlavně to rozkoč zpátky, tato. No, tam se skáče dobře, ale zpátky už je to vždycky horší. No. Že tady... No, pizza. No ty si to zapal, ale som ťa pozval a si to neprijal. Kdo? Ako, no ty, Lord. No tak ja som v garáži. Ty aj takto. Garážuješ? Jo, jo. Ty pozveš jednou. Jo. Jej, stoličku dám asi bližšie. Vede to roke? No, on jen na chvilku.
Můžeme, připravený. Asi jo. Bez sakry to v háji. Je, ti vole. Bože, to zase bude kokotina. To zase budeš mať nervy. Asi jsem vzadu, Joši. Já jsem asi za tebou, nebo za někým, nevím. Já jedu určitě. Jo. Já jsem vepředu. Já si jdem prebu. Tati, takže ty od teďka budeš zase, ty budeš streamovat opět, ty? Já už streamuju. Běží. Ne, že jsi dřív vůbec nestreamoval Rocket. Jako se ptám, že odteď už streamuješ to? Je tam, tak ne. Jak to právě? Ten debil mě zničil. Ježišmarja, ještě pivo mi dal, alkoholický nápěv. To bylo. Tyba, tady tam nějaký táv. Pěkně to. Vlastního. Dobře pivo. Dobře. Ale to pěkně, to ani nevím, jak jsem vyskočil. Pěkně. No, Raikiki Beach si dal gol. Ale že má Lamborghini. No jo. Tomu nepomůže. Naše. Já taky. Au. Tak tam jsem. Do brány, jo. Za vás. Pěkně. Lorde, máš gola? Nemáš. To je hajzl. To bylo ale přesně vidět, jak to tam jde, ne? Vídám, dobrý. Jo, má gola. Ty ale ne? Kde? Ale... Jo. Je tam, ale nechtěl jsem mu tam teda. No, tlačil ho tam očima. Ty vole, pedál mi jsem to tlačil. Hlavně, že jezdí pozadu, viď? Protože jezdí pozadu. No, dlouho se mu tam nešilo. Ne, fuk ne. Jedu. Jo, jo, posel. Ježi, jdem. Ty vole. Riadna šupa. No, krásná hrávka. No. No, ale asistenci mít nebudu. Ty vole. Je, promiň, Lorde, omlouvám se. Já si nic se své. Davide, je to tvoje. Není, byl jsem za tebou. Blízko. Ani hovno. Není hovno. A já si pivo opět, vole, jak jinak. Etrikáš jeden. Ale já si tu hru musím trochu stumit, vydržte mi. Jo. Jo, my to zatím obšťastníme ostatní, jo? My to obštíme zatím. Dobrý, jsem hře. A jo. Promiň. Pohoda. Tak to nemám. A to je co? Ty vole, já po... Do prčí. No. Ale pivo zachrana, klasika. Jo. Pivo tě vždy zachrání. Lorde? Jo, jo, pěkně. Nádu. Pivo vole, škoda. To bylo pěkně vymyšlený, takový basketbalák klasický. Jo, a je tam. No, jeden, nevadí. Jeden, to neřeklo. Jeden. To je číslo. To je prvo číslo. Tady. Jo. Jaj, kohy ti tam píše. Na nervy je, z farmingu. Co to stáhne, pak mi to už je to... Pěkně, jsem zádu, jeď. Člověk si chce zafarbařit, pustí Brana! Si. Jo, díky, že jsi zařval.
Já jsem nezarval, já mluvím potichu. Ty vole! Ty vole! Když jsem chtěl já, tak aspoň ne ty vole. Jo jo, pak si stáhnem a... Počím. Ty vole, co jsem to provedl? Nevím. A bylo to pěkný. No, tak ale... No ale... Jdej, pojď mi do videa. Ale jedu dozadu. Za vás. Tak co, budu, tak co se tam kurva děje? Nevím. Teď jsem... Ty vole, to čo bolo? Taková pacička, ty vole. Jsem se ho zvlakol. Tu dozadu. Já těž. Tak to chudák ani nezasel, jako jo. A on chtěl parmařit s čím? S chmelem? Jako u kohy bych počítal, že s chmelem. Jako, já jsem to minul, sorry. No tohle bylo špatný. Já vím, to je protože jsem kecal tady s Makohy. Protože to mělo být úplně... Mě tam všetci toto drbali. Jeďte. Jedu, jo? Já jsem se nedostal ani na farmu. Ty vole. Jsem trochu přeletěl. Au. Ale podívám, jak ty útočí. Ty vole. Dobrý, neboj, dobrý, dobré, dobré. Máme. What the fuck? Kde je? Aha. Tady. Ty vole. Tak vole. Vedle, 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 teď už můžeme říct, vedle, vedle. Jak vedle. Pivo. Ty vole, no jistný. Dobře pivo, dobře pivo. Takže zničím, jo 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 jo. No no jo, ale tak si dej poraz, dej si pivko a ono to potom půjde. Ještě dáme jednou gola takyho závěrečního, koukej. Hej. No to je všechno, teda to je... Ty vole. Oh, pán Bok, zaplat za tě dary. Uj. Málem ho dali oni, takže. Tak a pivo si může dať, keď je zajtra škola, ne? Jedno. Dal bych si, ale zítra škola, jo. No jo, ale on si nechce skřípnout prostě v tom. A je, hoši, žádný žralok ani vedliba tam není. Nekoukat nahoru. Ty vole, mě tam vždy ten žralok, tam toto. Jedu, jo? Já těž. Dal bych si zítra, ale škola. No ale škola co? Jako škola počká, ne? Však se učíte doma, ne? Tak můžeš chlasat přitom. Mě už chodí na práci. Ne, chodím do školy. Myslím, no škola je, a... nevím. Já na chvilku půjdu. On mě přeskočil. Jo, už jdu. Já na chvilku půjdu. Vůbec se mi to vrazím do toho. To jsi mi taky nějak sekalo, tyjo. No. Oni ho nedali, jo. To jsme jim nechali chvilku názvu bránu. My jsme viděli, jaký jsou z toho střelci, jo. Aha, bod hra. Bod.sk. Co to bylo? Je. Yeah. Jo, hrali jsme. Mám praxe. No říkám, že se bojíš, aby si nenechal
ruku náhodou někde nějaký přístroj. To bylo nějaký rychlý tohleto? To bylo. Proč tam bylo skoro 4? Bam! Jedu. Jo, odletěl. Jak handra. Ale já jsem si tady jen tak jako jezdil, ty vole, jo. A ta flaška letěla druhou. Flaška myslíš pivo? No, flaška pivo letěla. Proč mě někdo trefil, když to zachraňuju? Třeba já. Já vím. A mě trafil někdo, já. Ale dostal jsem safe. Ale tebe trefil... Ty vole. Henten od nich. No. Pekně. No, krásný, jo. Čili takhle mě mát, ty vole, tady. Nejlépe, když už se netrefíte do míče, srazit jeho. Ale dobře, nějaký, jsou nějaký agresiv, co? Mhm, trochén. Trochén. Sorry. No, ty vole, to mě stojí hodně silové. To tady z toho vymotat. To dáš. Ne, nerva. Tak jo. Jau. Pojď, tak. Ne. Jsem za váma, jo, puci. Jo. Kordíku. Pivo, no. Oni si dají radši masťáka, než aby to dal někdo jiný. Stáni nestih, co? Jen tak, no. Zlomek vteřiny. Mrkáš. Pič. Pivo, to je jako co tady dělají. Jednou. To jsou hovada. Co ty? Pojď. Pro... Mě to skočil. Dopí, já jsem to... To mě přeskočil, ne ty. Ten... No. On to ne... No. A pivo. Jeho nepřeskočí. Jako rozumíš tomu. Mám asistenci, dobrý. Asi jsem vzadu. Já jsem vzadu. A já. Aha, tak jedu já. Už jsem vyšel. Dobrý. Lorde, je to u tebe, co jsi dělal, Míšo? No, Maria. Já jsem si šel jenom uklidit boty jsem měl, ale mě jako nezabilo to, co jsem dělal, ale ty schody. Tyhle, orde, máš? Dva páry schody. Máme tady dva páry schody, pivo. To je hrozný. Jo, super pivo tady máme. Jasný, Míšo. To je 12 už. To byla IPA spíš. IPA. Jaká 18.
ty umřeš, ty babo. Jo? Umře. Jo. Ale si můžeš zůstat tamhle, mě neškodíš. Ale opovaž, že jsem přijít a něco mi tu dělo. Idem. Nejdem. Mám tady drtičku, co? Chlapci, jste úplně mimo. Jsem za váma. Jo. Pěkně, že by. Skoro. Ale... Pojď. Je tam. Ale jo, nice. Pěkně si to pěkný skoťám. Tuturut. Jako pivo 3 savey, jo. Hej, a fakt? 3 savey a 2 goly. To tam nešlo? Teď, přihrávka. An. Jo, mě zničí, parchant. Neměl jsem boost, abych to rak. Ať, pojď! Yes, nice. Každý máme po góle. Yes. Další asist. Pěkně to vyšlo, to bylo pěkný. Ještě jeden. Rozrazíme to! Jednotko! No, pro... Dobrý. Epic save. Guardian Angel mám taky. 33k touch. Stejný hřiště. Jsem vzadu. Vy dva přede mnou, vedle sebe. Bozinku, a my se tady spojíme na to. To je tata a ty, no. Tak bude velký boom. Ba-a-ma. Ba-a-ma. Jen vám chci říct, že já nehraju, takže to nemůže být tata a ty. Ty vole. Ale dřevěnej brankář, prostě díra brankář. Ne, nekoukejte na to, nikdo na to nekoukejte na to, vole. Ty vole, jaká díra bráně. S láskou, jeďte. Hele, a vyrovnal, ne? Škoda. Ne, pivo to tam dá. Mhm. Tak nedá, já myslím, že jo, já tady stojím a čekám, že to dá. A já jsem myslel, ale... Zle. Ty vole. Tu je star. Celou se pojdu. Do prdele, jsem tomu střelil. Do míče, ne do prdele. To piva. Ale jo, já se tě narval do míče, ty. Já se vědám, jak jsem to koukal, jak jsem tě narval pivo. To bylo pěkné. To si musím spravit klip. To mělo být Davidův gol tohle. Jo. Jedu. Taky. Ne! Jau. Ale dobrý jako. Centered ball. Dobře ty. Tomáš? Moc. Topí. Moč. Hajzlu. Tam ne, pivo. On ma zničil. Mate.
No. Dobré, dobré. Jsou tu takový kokosy jako my. Děti. No, nejsou! Ty vole! Co blbnej, vole. Jak se ti střílí do vlastní? Dobrá práce. Vyvolal se spolu výmara, třeba. Gol, moc se spolu. Sorry, už mi pak sorry, vole. Já jsem si chtěl dát taky gol. Tak dal si. No, a oni taky, ale. Tak maybe. To už ne, musíme. Musíme zabrať. No pivo, zaber, zaber. Už jsem vyprchal. Vyměň. Natoč se. Jsem vzadu. Já jsem vzadu. Aha, tak jsem vzadu, já. Tak nejsem. No. Chlapci, chlapci, jestli nevím, jak se dohodnou. A gol. Tak ne. Jo? Yes. Assist. Yes. Apex. Chápeš to, jak si ho dal? To je debil. Poďakujem mu. Jo. No větší debil než já, asi ne, hoši. Ale v pohodě. Ale oni si už koľko dali vlastných, vieš? Ty jeden, ale oni viacej. Jej to logo, jestli chceš. Jdu. No, protože to tady bylo nějak moc rychle. Ale brat, proč nám to nic vrací nějak jiný? Vyčištěno, na jejich půlce. Jo, jo. Jdu do míče. Nejdu. Trošku se nerozhodil. Ne! To netrefil do prdele. To nasrali chlapci. Za to ještě dali vlastňáky? Jejte. Asi za to. Ty vole. To bylo co, kurva? To bylo nějaká rána v fleku. Jsem nečekal toto. Tam. Pěkně pivo. Pěkně pivo. Kde? To jsem len tak plákol. Takhle blbě. Proč nikdo není vzadu? Prečo nikdo není v bráně? Proč se nevím? Co mám vůbec neviděl? Při rozohrávce musí být někdo vždy. Pro jistotu. Jdu do míče. Jo. Dopředu. Dozadu. Pivo. Ano. Střídám tě v bráně, jo? Jo. No aj tak jsem ještě tu kusok. Pivo, a to jsem nečekal, že to netrefíš. To jsem ani já nečekal. Hezký pivo. Děkujem. Ještě, že tam byl pivo. Lord. Chtěl mě vysekl pryč. Au. Nevadí.
Já jsem vzadu, nebo já nevím. Ne, já jdu z posel. Bum. Kurva, ta mi nevyšla. Nechol. Promiň, jsem moc... Ty vole. Ty vole. Ty nám dávaj kous, dobrý. Tam vzadu. Jo. Ale to si to hovno platní, ale důležitý. No to už asi nevyrovnáme. Kolik to je? 7-3. 3 vedem. Jo, chci se, tyhle, nesíhám, prosím. Nevadí. Jestli budeme s nima ještě jedna, si dáme pozor. Jeďte. Jo. Tak s nimi jdeme třetíkrát. No a konečně vyhráli, jo, chci říct. Jo. A to nejsou všichni oni. Tu? Tak to nestíhám, tohle to, jako, sorry, to nevyskočím. Vole, to ne, jako. Jako, já neumím skákat, bohužel. Nevadí. Já taky ne. Ani já. A to bylo tak rychlý. Kuba, hej, Kuba. Čauko. Čau. Čau, Kubo. To... Ahoj. 100 kreditov som dostal. Kubo. Čau. Každýho postupně budu zdravit. To bylo pár. To je zeleného poplachu. Každého zvlášť, no. Jsem posel. Tak... Já jsem. Když mi na jednu stranu, tak mi hodil zase na druhou. Jo, jsem posel. Jak se máš, Kubo? A proti nám jde tým? Ale jo, jde to. Dobré. Co ty? Já nebo co vy všichni? Jo, jde to. Taky jsi takový ochrápaný. Jak svině. Jak svině. To je strašný jesk. Oho, to je. Z toho počasí, no. A já jsem cítil dneska rusína. Jak bylo u vás dneska? Lebo tu bylo zamračené, pršalo. Nás pršelo celý den. Celý den. Celý den pršelo. Kokos. A včera ta búrka ještě. To tu ty jistý? Ne. Ne, to tu jiný. Říkám, že jde jiný tým. Ještě lepší než tam ty, jako. Hrajete kešuálky nebo kompety? Kešuálky zatím. Kešuálky. My jdeme za chvíli spát. Jako kdo? Takže no tak mě můžeš potom vystřídat. Hele, gol. Takže gol. Tak do 10 si dám asi, do 4 na 11 jdu spát. No tak. Au. Ten bráně. Promiň pivo. V pohodě, já se tu točím. Tak to nevím, jak jsme doskázali. A pivo dá góla, tyvo, ty musí být nasraný, tyvo. Protože ty co teďka minuli, tyvo. To bylo bombové. Jedu. Jeďte. Dol. Ne, to on čaká. Vyhrávka sem. Vyhrávka tam. Ty vole. To signál kdo vlastňáka. Pěkná. Krásný gol. Jo, pěkný si dol. No to nebyl ani vlastný. To ty vole, prostě. To nebyl vlastně, no. Proč lítá? Nebo? To musíš podrazit nohy, ne? Mám. Promiň.
Pohodě, pohodě. Jsem vzadu, jo? Teď pivo. Pěkně. Ale jsem to viděl, tyjo. Kuda ty? Teď jsem viděl, že jsem tam jediný, který tam překáží, jsem byl já, tak uhnu radši. Jsem vzadu. Ale já už jsem nějaký ospoj, tak asi... Jo. Jak mi udrbal to. Tak si jsi přišel, papa, a hezky. Čau. Měj se, měj se, čau. Ahoj, čau. Ty vole! Ne! Jo. My dostaneme, my dáme, a takto. A zatím já jsem vůbec nepotřeboval to, že kde co je, ty vole. Já zatím nestíhám. Nevím, na mě to přijde, když hraju sám, vole, třeba, nebo tak nějak, tak to je v pohodě, vole, tak to prostě vidím, i ty goly dávám, ale takhle prostě nechňápem. To je? No gol? No, proč jste mě nebránili? No, já jsem se snažil, ale tu bol Ricky. A já jsem tam ještě ani nebyl. Ty vole, tak to ne, jeďte. Nevím, mě přihod... já jsem chtěl do toho míče vyťuknout. A on mě ten míč nějak proletěl. Asi musím víc soustředit. No. To. No, pivo. Mi kazíš. No, to... Skoro, mal ty viacej. Jak viacej? Jsem, sotva se na to soustředím, uvědom si to, že jsem starší člověk proti tobě. Ale viacej toto má posunout. No, jak asi? Aha, oni všetci se odpojili? Ne. Ne, mám rád jeden. Ale myslím všichni Kuba. Hrou. No ty vole, já to netrefím ani. Je to fakt, ale přijde, že to je nějaký rychlý. Jo, protože začínáme být unavený, víš? Tím to není, tím to je, že oni mají lepší auta. Určitě. Ale máme krásnější zase. Je to aj autami. No, já určitě mám krásnější. No, vidíš? Tak jako o nic nejde. Tu? Ale nevím, jak to z tomuto letí. Jejte kluci, jejte. No, pojď. Gol, podívej. Ty vole, máš to? Orde, jedu za tebe, jo? Dozadu. Jo. Jde pryč. Jsem ráně. Ty vole. Dobrý, kluci, ještě jednou. Jo, to je stoper, vole. Pivo. Nejdu. To je vedla, dobrá. Pivo. Dobrý, to je vedle. Jsem vzadu. Beržo, Lorde, jsem za tebou. Naši to. Nemám. Pojď. Nadzvedl jsem ho. A do píči. Pivo, jeď, protože to já nezvládnu. Dobře. I do píče, jo. Vole. Tak jsem tam skočil a tohle to mi pivo zkazil prostě. Jo, Patriku, za chvilku, já jsem to aj preto neprimul. Vydrž chvíločku. Vole, takhle, když jsme se začali snažit. Tak takhle to vám to posedu, kluci, sorry. Ještě nějaké dvě hry a můžeme potom. Ty vole. Musí to trefit přímo do brány. No a to ako? To má netvičili. No normálně, že bys to trefil do brány, ale letělo to vzduchem, ne? To je to pochopit. Já měl jen 24 za to, jak jsem se snažil.
Ach jo. Oj. Jedu. Kam? No. Tak ještě nehráme. Dopředu. Já vím. A já už hraju. Už ne. Taky. Jsem posel. Prvý. Druhý. David bude hrať tak do nejakej 10.4 na 11, tak potom môžeme zahrať. Môže byť, Patriku? Lebo jedeš první, otra. Have fuck. Bylo hp. Bylo hp. No, good luck a have fuck. To mu říká. Když ho nemůžu se napít. Ej. No. Byli jsme tam, šli jsme to jako odsázko, jen. Ty jsi pomalejší, vole. Že? Ty jsi takový ty míče pomalejší. Mhm. Lebo málo to prihráváš. Ne, to je tím deštěm, podle mě. Jak... To je bazerant. Ty vole, on mi aj buď zobere. Jsem vzáru. Tam se život nasi. Kol. Tam, pěkný. Je, yeah, nice. Hej, dobrý, jak si tam vždycky počká se tam, jenom se do toho čukne, ale jednou je to gol, vole. Najednou je to gol. Míšo, uvidíme, asi nevím. Asi zítra to nevíde. Sru na tebe, Finči! Ty si nemusel žrát hovna, víš? Nemusel si tu celý týden poskakovat jako balerina a sami. Ach, ta svatba se, na tom neposrdám. Mně je hezky, tobě taky, všichni jsme parta hezkých čuráků, že jo? Ale víš ty co? No dobře, já si teď pěkně zašukám, bude to velká paráda, bude to prostě, jak se ti to líbí, krásko. A on na to, kurva, to je ono, šukej mě jako pes, cucej mi bradavky, jako kdyby dojel krávu, takhle. Dopí. Ty vole. Jdi tam. A měl ho tam. A měl ho tam. No, tak právě. Moje chyba. Nic. Jdu za tebou. Za tebou. Já vím. Není, a to je spíš všude možně ten míč a nikde jen. Počul ty, Patrik, že za chvíločku potom... Keď David dohra, dobré? Ty vole, tak. Nemáme. To překvapili, ale. Durup, durup, durup. Pěkně. Mhm. Ale... Tak to nemám, sorry. Tak to... To... Oh. Ale ani oni to nemají. Kde je? Furt je tady, ty vole. Dobre. Ty vole, banda čurákov. Oni kdyby mě tady nezničili, tak je to pryč, ty vole. Já dokud si to projel. OK, já si stiahnem dnešné klipy a spravím video. Pojď. Ještě musíte někde... Aha, je tam. Není. Aha, tak ne. No jako je tam protihráč, ano. To jsme pochopili. Já mám safe a goal, jo. To čo bylo? Tu len klipy lietajú. Vole. WTF? A už mi se jdu. Idem si prebuď. Už aj mňa. Jak rozehráli, chlapci?
To je šmejt. Jo, kde k tobě? Oh, Patrik mi tu klipy robí. Ďalší. Na hambu. No, pivo minul, no. Jeďte. A jsem čurák. Pičo, kam to letělo? Je tam. Není. Zase tam pitomec byl. Tak nič. Já letím. Kurva jedna. To je čurák. Patrikovi sa Patrikovi sa páči príkaz klip. Mám 7 klipov za nič. Ty vole do piči. Nemám turbo. Moc na zemi. Tak ešte jednu a dvú, potom mi môžete vystřídať. Jo, dobre. Čo by? Ne. To by bolo moc jednoduché. Presne. Tak teď? Jo. Do piči. Okay. Tam můžou, tam si to hrajou, klidně. Pěkně. Ještě jde přihrávka na center. Nebo ne? Ty vole, to ještě, že to pivo zachránil teďko. Však, ale já tam si to tam aj hodil, víš, tak. Dej ho. Jej. Nice. To mich tu blokoval. Dej ho, dej ho. Majdi. Díky. Já mám asistu. Tady odsaď si dal gola, jo.
Jo a jo, tak to je. Jeďte kluci, jo? Jo. Jeď, Jardo, já se vrátím. Máš ho dozadu? Vole. Ty vole. Zpátky. Tak dobře, Jaruš. Dobrý. Promiň. To je hajzel. Dobral ti to, čo? No. Se nedáme z Jardou. Ty vole, teraz jsem odišel z brány. Už to vypadalo, je? Stop. Jsem tu. Dobrý. Jeď, pivo. A skoro. Ještě jednou. Ty vole, já to netrafím. Ty vole, to my jsme pak pakoušili. A oni taky ne, ale... Jerem? Vole. To jsou... To je moc rychlý na mě. Tu máte, ještě nedostanete se odsaď. Ještě jednou to víš, že jo... Boxing? Boxing. Je to tam. Dobře, jo. Pěkně. Jsem tady, Jardo, jeď. Ty okolo, kde jsi tam vzal, vole. Já nevím, já išel jsem okolo. Ty vole. Promiň. Kurvy jsou to. Ty vole, ne a nehodať. Ty vole, pivo, nechoď na to příště, já jsem mě úplně zmátl, jsem myslel, že to trefíš. Mejdi. Nevím, je to tvoje, pojď. Není, já jsem zapomněl vyskočit prostě, jako nevím, co jsem zase provedl. Je tam pivo, dobrý. Jo, ale ten stílí vedle, je popilej, ale ten má bůžku. To je gol. Ty byla přímo do brány. Dobrý, ne, není. Spal před bránou. Pěkně. Tak jo, kluci, díky mi. Za málo. Já jdu. Mějte se hezky. Čau. Jo. Já potřebuji stejně srát. A... To i včera potřeboval. No jo. A jdu si vybrat pěkně tu. On se vysere a pak chrápe. Já mám. Level XP. Co ty pivo, ty jdeš ještě? Jo, já idem, len ještě si vyberem tyto chujoviny. Čau. Paťa. Počkej, Paťa s námi na tom, na desku. Co? Patrik. No, protože jsme v tom, v
ve firemní místnosti. Aha. Tak se presuneme někam. Mějte se hezky. Hele, a... Davide, zatím mě se. Čau, čau. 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 Tak jdeme k tobě, pivo? Jo, po... Presuňte se, já jdem ještě na vecko, hned jsem tam. Jo. Tak já jdu také ještě rychle na vecko. Jo. Já jsem zpět. Čau David, zítra. Hello. Ideme ešte na vedko, okay? Tu, typic. Aha, tož to jo. Moji soukromí. Aha. Jo. Přátelé, já jsem teda pátě trochu zjistil. Řekni něco. Hovorím něco. Ne ty, Patrik. Tak jinak. Majstro, mohl byste prosím něco říci? Co? Už asi nic, dobré. Co jsi chtěl? Aby si jenom něco řekl. Buď jasně, nebo moc dobře slyšet. Jo, já jsem si nás chtěl víc. Já to nejdu kompety. Vy chcete kompety? Jdeme trošku. Ale mě to je jedno, ti mě znáš, já se trefím. Nehaj toto. Ty psajny, ty samé nenapoj. Boha, ty toľko klipov si mi urobil, jak nikdo. To jíš. Pičo. Ty vole, tak to najednou. Tady zase bylo už rychlejší, ale. Jo, tu už to bude všetko rychlejší. Hlavně, když nebudete ve vzduchu. Vole. To ti... Ja už som pri tomto... Ja keď hrám s Patrikom, ja už ani loptu neviem trafiť, ja som není zvyknutý na jeho rýchlosť. Som navený na tohle rýchlosť, jo. No ty to vidíš pomalene, že jo? Bo ty si dobrý. Však práve. Já to miniem, já čurák. A já ho zase nedám. On mi to vykryl. Hloupý to člověk. Poletíme. Bagel.
Ne. Leda ve snu. To byla velká náhoda. Hezky. Pivo, musíš, ty to dáš, já ti věřím. Dali barítel, ty vole, a nic. Jdete do háje s tím litáním už. Tak ale iba Patrik lietá a ostatní. No, on no, se bere 3 buče. Nej, to bot? Ne, ten borec. Jeden, jeden 3 buče, abych ho nereagoval. To kdo? OK. Hezky. Díky. Já se ani nechat, víš? Pohoda. Já jsem nevěděl. Já jsem jak ty, jako já těž jsem to netrapil. Jsi mi to nechal, ale když to nejsem, jsi to hodný. A já jsem viděl, že jede za mnou. No išel jsem, ale jsem to netrapil. Nemůžný. On, what the fuck? Tam to jde. A jestli se nevěděl, jestli jde na bránu, nebo ne. Je to stoličko, jsem se postavil. Jsem ten save dal. Ale už jim pěkně serou. No čura, ty čo lietajú, kurva? Čurák. Zahrajem si hokej a bude. Sorry, jak jsem ti to zobral, Paťo. Oje. Jahuu. To prdeli. Ani. Musí bůh tak, ne? Ale, můj mi ještě nahraje. Je to tu kamaráti. To nevieš? To si mňa zvíš ako za jednou ligu. Ty vole. Kámo, ja už neviem, ako trefujú, to je vždycky mine. Jo, jeď. Tak ne, mám. Tak čo? Tak ne, nemám. Ja ťa zabijem. Ja som to povedal. Ale Patrik, 2-2-2 body, ja 2-2-1.
Takže kompetuju, chci se. Choď, hraj toto radšej. V kompetoch to bude horšie. Ale na mňa ohledy neberte. Ale na mňa, áno už. Ten už je z toho dusí, teda. Po tejto hre si asi auto vymením. Vole! Ne, já si řekl, že už nebudu nadávat. Nesmím. Dobrý, co je Joši? Omlouvám se? Pohodě. Mě to osobně nevadí už. Ty vole. On tam písne a taky cvetej. Jak si to tady dává, ne? Ty vole, Patrik. Vole, to času zaděla, šupy. Jsem zase hrával na, na mě toho najdou. I kokos, dobré, je to tam, já se musím napravit. Ty vole, jdu pomoct. Jo, len já jsem si stoličku napravoval. Tam okno si otváral. Bolo, že pomoc, však ale oni lietajú všetci, ja si ani neprdnem. No práve, ty vole. Ja už vôbec ne. Nedáme hokej? Si vôbec... Nedotkne zemne, kurva. Na hokej si aspoň zahráme všetci. O. Ešte to dám do vlastnej, ty vole. Hej, idete odsaď. Idete prič, vole. My sme ho dostali. Zatím, když sme to hrali s Davidem, tak mi to trochu bavilo, takhle jak sú přižím, že už sa to moc nebál. Patrik, dáme po tejto hre ten hokej, čo povieš? Ty fláfiac. To je, bude sranda aspoň. Budem čekať hodinu, to ešte to nájde. Nie, to ti nájde hneď. A zahrajeme si všetci. Možná i ja. Zahraješ si, určite možná pritom. Možná i ja. Možná i ja. Seknul som mikrofon, teda. To musíme utratiť. Teda nebude mne, kto nebude chodit do práce, vole. Ne, ne, tam mě pivo krásne nechal, co proletím. Ja som to chtěl ešte hrát. Ale hen skoro som to mal. To ja bolo vypočítané. To bolo vypočítané. To bolo vypočítané, že mi odpinčneš a ten druhú stranu. Tak to mňa aspoň bolo. Tyba, skoro som sa trefil. Videli ste to? Áno. Ale go. Tak ne. Jak si to neseš, vole, na ty boudě? To já vím trošku, ale ne v také rychlosti. Vole, toto by se mohlo hrát na volantě. To by se jinak otáčalo. Čo do mňa šťuka? Tu máš. On do teba šťuká? Som sa zle vyjadril.
Viděli jste to, jo? Trefil jsem se. Viděli jste to? Nesnou, která jsem před ránou, jo, to nebylo. Dej, sorry, vole. Mám... Jo, hlavně hodal pivo, jak je dobrý. Jeden mi odrazí z toho gólu, pivo. Jeden mi odrazí z toho gólu. Ej, tak by bol. Ne, já bol, ale bych to vybránil. Já jsem tam letěl, to za ní vtala. Nebo pinč, no bára. Pre, jaký zbyl. Ty vole. Já to musím hrát toto každý den, lebo já už jsem vyšel z cviku. Ještě, že já to nehraju každý den. Bych se do toho ještě dostal, vole, ale bych nehrál nic jiného, vole. Toto. Ty vole. To jsem měl malem. Jak to? Pojď Serafku. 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 A tu točím jak debil. Ale vidíte to, že oni prostě neumějí hrát pomalý míče, vole. Oni hrají jenom samý fofrovky, vole. Jak mám vidět malé, jak se do toho neumí trefit, vole. To oni jdu do toho, toto. Hej, jak si to nadhodilo, ne? Ty vole, Patrik, kurva, aby mohl vysilit. Hej, tak to je jiný pán, vole, já to mrdám, ty vole, to je špatný toto. Tak jsem to myslel, a to je znovu co. A jasný, vole, já se trefím, ale jenom, že tady ještě dvě stíhačky nade mnou. To ještě dáme, pojďte. No, do našej, ale. To je hůl. To je hůl. Sakra. A to ten gol můžeš ty. Já vím. Bylo 5-0. Daj hokej. Takže co, takže to mám dřívno zpátky do menu? Jo. Toto je jasná odpověď. Aha. No. To je extra, viď? Tady. Smůže. Jo, XP jsem dostal. A už velké. A tu se potom neskače. Vůbec jo. Aha. Toto by ti jiné. Tady se nelítá. Hurá. To, to je něco pro nás. Doufám, že to nebude klouzat aspoň na tom ledě. Doufám, že si obul zemáky. Aha. Hej, tohle mě bavíte, ale dobrý. Proč jste se nehráli už předtím? Já nevím, lebo nikdo to nechtěl hrát. Proč ne? To je lepší, tady se nelítá. Mě toto baví celkom těž. Ne, proč jsi tady? Ty vám to můžu vrátit, čo? No hen, aj da gol, lord. Říkám, přece mi je to dobrý. Na mě to, ten puk je hrozně velký, že jo? Prostě ty brány jen tak nedá. A míč není velký? No míč je menší, podle mě, než ten puk. Aha, ten puk je těžký, takže to nevidí, jak takový rán. Tento puk má 9 tón. Si ne, najdu to s nákladňákem, ty vám nic nestane. Ty pičo. Aha, tu to nelietá. Že aj pomalej. Tak to mi trochu tím uniklo. Uh-oh. Tady. Hoši, tak já vám krásně dostanu do vedení a vy to takhle toto jo. Jo. Díka, já se to podívám. No, to je jasný pivo. Jasně, to byl tvoj gol. To jsem viděl, z dálky. Jo, a děti vrať to obrys na očním. To je... Jak má být toto?
Jen tak chci říct, že hraju ve dvou. No. Mám? Říkám, že mám. Jsem byl rychlejší, ne? Ale prosím tě. No jasný. Tak já takhle čekám, že to bude mít, ale to zase nemá, hlava. Teď čo je na tohle hra? Není, je to dobré. Čuba, co dělá ten puk, ty vole? Dej to tam, pojď. No, něco povídej, jo. Hele, u mě je to normální. U tebe, že se netrefíš, je vzácnost. To vytáháš z prdele toho. Malé auto máš na to, Paťo. Jak malé, já si nebudu brát nějaký dodávku na to. Ty vole. Pak mě zničí ve vzduchu. To je pičovina ten potvrk, jo. Dostal ten šmík. Já taky. Hárka. Zase ten zničenej, ty vole. Ne, tady prostě Patrik, jak nemůže lítat, tak ho to sere a nebaví ho to. Ano. Tak odej. No, co to udělalo? Proč mi ho bereš? Ale Paťo, je tu aj basketbal, kebyže chceme. To by bolo ešte horší. Ja by som hrali basket. A nic moc. To jo, ničom ten basketbal, ale ten druhý extra mod, to robíš tam potom, jak sa to volá? Neviem. Čo tá lopta nemôže vlastne na tvoju stranu padnúť. A keď áno, tak sa ti označí to tvoje pole, či čo to je. A potom sa tam spraví jama, alebo niečo také. Diera. Ještě je to nadskočil ten puk, půj, aby to vůbec nebrakilo. Pojď. To je fakt, ty vole. Ne, Patrik se to bude vždy složit na vzduchu, vole. Jedno co to je. Ty vole, pěkný. Ty vole, já se netrefil zase. Nic moc teda, no, co si budem. Jen to nadhodí, ty vole, zrku. Ty vole. Au. Ty pičo, to kam ide? Toto môžeme ísť aj... Toto ani není kompet, že? Je to kompet. Je? Ja bieže živo, že to je práve na kompet, lebo ne? Áno, je. Na to máš ranky. Dobre, ešte 8 hier a dostaneme platinu pri tomto. To ma baví trošku. Jo, i mě. Ty za chvíli půjdu spát, no. Asi poslední hru dám s vámi. Pojď si. Jak ješ?
Takže dám asi poslední hru. Tak, já tiež dám a můžeme dát zajtra potom. Jenom nervy z toho konečku. Můžu rád možná i na ovladači, jo. To není, na to není co zkazit, jo. What the fuck? Oh my god. Fucking... To si je zalietáme trošku. Tak to čumé, keď je tam púk, víš co? To mám. Ja letím, neviem kam. Nemám. Ale tie zvuky toho púku. Nemám bus na lietanie. Nervy z toho mám, ty kutu, to je taková vypíčená věc, kámo, ten puk. Kam opřeli ty tři, kam u kde se vzali tři, když budu měl před chvíli. A teď se to odrazí tak rychle, ty, to je pičovina. Fakt, že jo, ty vole, já se to ani nedotknu, letí to až do piče. Hej, holku. Jak tohle někdo může hrát dobrovolně? Nenadávaj furt. Vyspůsob se rád. Tohle, já to trefím rychle, jak si mě jsem rozjetej a ono to letí pomalu, kámo. Pak jsem se to rozjetej, abych to akorát tak trefil si před branku. A ono to letí až k ním. Není vůz. Aha, na čo tu vyskakujem? To ani nejde trefit vzduchu. To má rozbít hitboxy. Ty vole! Já jsem tomu radši uhnul, abych ho tam nedal já, vole. To je to rozdíl. Prázdná branka. To je hezký arty, máš tam znova. To už nedám. Vidíš to? A ty to letí k ním? Akorát ten kdo není. Čavi Jurik, jak to je skočo? To je príkaz alebo... Aspoň pozdraviť, ty vole. Ja to pítam, kamaráde. Koukej na to, co se stalo.
No dal ho tam, no prostě. No dal ho tam, no. Už je druhej. Mi řek, že na to prcá normálně. Prečo? No CS-ko ani už nebudem hrať, Jurik. Nebaví ma to. Ej, píče mi na CS-ko. Aj som ho odinštaloval. Budí to tam. Poď, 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 poď! Ty vole, prvý. No, konečne, ja som jeden. Čau, Marek. Tak sa bál, ty vole, že to zase nám odskočí, protočí se kam opravdu. Akurát pred koncom chodíte. Ešte jeden na mene. Možná. Keď myslíš. Ty vole, mne odrazí čurák. To čo? Ty bijeme. Cože? To čo ty vole, bolo? Ty čo to bylo? To čo bolo? Ale brány vole. Tak ne. Takový pinch, no. Protože ty když to trafíš, no, a to na tak to nehul. Trafíš jakoby ten vršek toho puku, tak to dá punch jak svině. Na jednu nebo na druhou stranu. Jo, dobré, dobré. Ty sa pochvál. No nic, kucí. Tak díky, Dary. Tak končím aj ja asi. Ja, určite. To tu ešte musím. Veľa toho. Ráno vstávam, takže... Ja tiež. Tak, vidíme sa zajtra, vážení. Ďakujem ja za návštevu. Kavte. Nech smiejte sa, čau.